Takže čus lidi, dneska je tu další video, teda první video, protože jsem vymrdanej a nic mi nefunguje, vole, takže bych se z toho poblil. A mám tady hosta Buboše. Čauko. Kamo, kolikrát já to dneska ještě řeknu, tohleto, ty vole. A hrajeme Aimblocks v Robloxu. Takže si to asi užijte. Je to první videjko. Hovno. Ty vole, po asi 4 hrách jsme spolu konečně v týmu a hrajeme spolu už konečně. Nevěřím normálně. Já udokuj. Zora, tamhle nahoře, nahoře. Dobrý, mám ho. Kámo, já si tady hraju na pár turistů. Kámo, no tak tohle nedám, to se vpít, no dobrý, 2 po mně šli, zase chčiju na to. V tomhle videu nejspíš nebude ani jako tolik energie, protože mi už asi 2 hodiny teďkon strávili nad tím jenom nastavováním toho zasraného videa. Z Robloxu tak vyjde a bude tam hodně energie. Viď? Yes. Protože teď jsme se, vole, oba malé omrdali do huby navzájem, vole, a malé jsme se tady pobodali nožema, ty vole, protože nastavování OBSK na počítači, jako mám já, tak je absolutní grc. Je to sračka, asi bych se poblil. Je to jenom k nasrání, vůbec mě to nebaví. Jsem unavený, ještě to video budu se sestříhat. No je to prostě sranec. Teďko můj aimcam je úplně fakt v prdeli. A tohle bude spíš taky jako kecací video, než jako nějak video o té hře zrovna, protože teďkon tu hru úplně nebudu hrát tak, jak ji hraju normálně. Třeba to první video, co jsme natáčeli, tak jsem si dal mega moc skillů, prostě mega moc hlaviček, ale prostě OBSko vymrdalo se mnou a pecka. Já doufám, že tam je třeba ta scéna zase s tím černým pozadím, vole. Kámo, mě by vymrdlo. Já to radši zkontroluji, to vystřihnu, kámo. Oh yes, oh yes, oh yes. Mrznou mi ruce, strašně, kámo, ale jako brutálně. Kámo, do piče. Tak teď se mi ta hra seká, ale hrozně. Kámo, oni se berou na schvál menšího avatara. No jasně, že jo. Jak mě sundá s brokovnicí na 200 metrů? Proč se to tak seká, kámo? Co dobu se mi to vůbec nesekalo? Protože nahráváš. Ale doteď se mi to nesekalo a to jsem nahrával. No tak OBSko asi chci zase vymrdat. Ty krávo, ale hrozně si to seká.